Jmenuji se Martina Čeracká a tento rok se mi podařilo složit mezinárodní zkoušku Australsko-novozélandské vědecké veterinární asociace z medicíny koček, takže jsem momentálně uznávaný expert na kočičí medicínu už i ve světě. A udělala jsem si radost a jako dárek za tu zkoušku v podstatě jsem vytvořila novou kliniku, která už bude mít zlatý standard v rámci kočičí medicíny, v rámci ASFM. A má oddělené prostory pro kočky a pro psy, takže se vzájemně nebudou potkávat a nebudou se rušit. Což nám umožňuje vyšetřovat kočky v prostředí, které je nestresuje. A samozřejmě s nabízenými službami souvisí i vybavení, které máme, které nám umožňuje velmi kvalitně stanovit diagnózu už třeba na místě v rámci nemocí, u kterých je to možné. Některé musíme posílat do laboratoře a tato diagnostika samozřejmě není levná, takže určitě doporučuji, pokud nás budete chtít navštěvovat, své zvíře si pojistit, protože pak předejdeme tomu, že budete nešťastní, že nemůžeme nabídnout takovou péči, jakou jsme schopní nabídnout. A budu se těšit na vaši návštěvu na naší klinice, abych vás tu mohla provést.